Ještě před začátkem videa je nutno podotknout, že toto video používá hlas AI, takže plus nehejtujte. V dnešním videu se podíváme na odcizení autobusu Solaris Urbino 12C ND poté, jak společnost Transdev koupila autobusovou společnost ČES AD a ukážu vám, kteří lidé by se neměli objevovat na silnicích. Nejdřív bych začal zmíněným odcizením Solarisu. Ve středu 18.10. v brzkých hodinách byl odcizen autobus Solaris Urbino 12C ND z ostravských autobusových garáží Hranečník. K místu byla ihned zavolána policie a dopravní dispečink. Hned po zcizeném autobuse začali pátrat. Autobus byl ihned nalezen v terminálu Hranečník. Dále bych pokračoval, jak společnost Transdev koupila ČES AD Havířov. Značka ČES AD je od pátku 1.9. tohoto roku minulost. Valná hromada společnosti ČES AD Havířov nejprve přijala formálně akt fúzování se sesterskými společnostmi ČES AD Frýdek Místek a ČES AD Karviná pod havířovskou značku, na čemž se mohlo přikročit k aktu přejmenování havířovské ČES AD na nové jméno Transdev Slezsko. Veškeré změny byly následně zapsány do obchodního rejstříku a společnosti ČES AD Frýdek Místek a ČES AD Karviná formálně vznikly. Ještě něco z bližší historie. V srpnu 2019 převzala pro mnohé překvapivě podnikání v autobusové dopravě po 22 letech od firmy CIDEM nadnárodní skupina Transdev, která poměrně dravě vstoupila na český trh jen o rok dříve, když dětivě zvítězila na Úkor a Rivi v řadě oblastí Moravskoslezského kraje. Získáním všech tří firem pod značkou 3ČS AD svou pozici na východě republiky Transdev ještě více posílil. Svébytná identita 3ČS AD ale zůstávala zachována. Jedinou změnou bylo na první pohled jen přidání polepu upozorňujících na to, že jsou autobusy se zelenými logy součástí skupiny Transdev. Nyní však tradiční pojmenování ČS AD z autobusů zmizí.